zase nějaká metalová, pořádná. To je pořádná hudba tohle. Ty vole, tady je peckovní. Tam jich bylo moc. Ty vole. To jsou blázky, tohle, tyhle. Já to faildu. A nebo ne? To je peckovní song. Hayari stari kidori hokori akashi sagashi batori hadashi. Kotoba takumi kazari hitori futari odori. Noroshi hikashi, real fake. Ty vole, to se tam tak hodí ty kostky. Ta mapa je boží. Ty vole, tam je moc, do prdele. Ty vole, Tak to jsem zklamaný, to je tak peckovní ten song, ten se musí nacvičit, ten je fakt těžkej. Ale peckovně jak svině. Ten si musím pustit ještě několikrát.